Čau fešáci. Tak pozor, Zdarko, nejen, že je poctivý, úterem 17. je připravena, ale ještě má estetické cvičení. Vidíš to ty žalusky, jak mu dělají ty čáry přes ten obličej, jak to umí prodat, ty jo. Jak je takový je jako to tajemné, ono, kámo, mám to připravený. Mám to připravený, hlavně já chtěl ukázat, že mám vymalováno, víš. Aha, a to je taková ta betonová stěrka nějaká. No je to stěrka, no, ale není to jako beton, mělo to být, nebo má to být jako mramor spíš. Mramorová, no tak přes ten telefon to nejde, ukáž, to krásný, ale krásný. Jo, to je taková ta mramorová, ne, ta stěrka. Petr to poznal. To taková ta no jasně, stěrka. Péťo, ty to, jo, jo. Vidíš ty to hnedka to. No jo, to je ta mramorová stěrka. Sebo, my jsme se tak dlouho neviděli, kamaráde, jak se máš? No, mám se o dost líp, než když jsme se viděli naposled. No, tak to je dobře. To totiž, teď myslíš se mnou, viď? Ano. No, takže to můžu říct. Oficiálně se to jako dá říct? Podat ten příběh? Ne, radši to neříkej. Řeknu to jinak kulantně. My jsme se viděli 14. srpna, to znamená v polovině měsíce, který už je za námi, a Seba přijel na akci, kterou já jsem moderoval, on tam vystupoval. Na vystoupení to znát nebylo, ale backstage byl nešťastný z lásky. Jeho srdce bylo zlomené a zklamané. Ale už je to dobré. Už je to dobrý. Už je to dobrý. Hoši, já se si zatáhnu, protože vás vůbec nevidím. Myslel jsem to dobře, ale... Ale první efekt byl a teď už to můžeš zatáhnout. No, teď už zatáhnem. Už si zamachroval, že máš stěrku a žaluzie, teď už to no, můžeš právě. Všechno to no, bylo ale potřeba, tím jsme se teda... Tím jsme se teda dostali k těm vystoupením a koncertům. Mám pocit, že letošní léto z tohohle pohledu je velmi plodné. Pořád někde hrajete, je to tak? Dá se říct, že každý je týden, ale asi bychom zvládli hrát i víc, klidně. No, to takže zpráva pro promotéry, pojďte přidat ještě a přidejte. No, přesně tak. Teď už popravdě nám zbývají snad 3 koncerty, jako teďka do příštího měsíce. A pak jakože by měl být, tak nějak nevíme, no. Nevíme, to je zajímavý, jak se to prolíná i moderátorsky, no tak ono to jako jde ruku v ruce, že my vlastně v září, super, a říjen jsme si s Ondrou říkali, no tak to si uděláme hezký volný podzim. No, tak to vypadá zhruba. A to můžeme teda, máš to v hlavě říct, kde ještě stihnete tento rok vystoupit, nebo odkážeme na sociální sítě? Já vím, že budeme hrát v Táboře. To je asi všechno, co si pamatuju. A ale tam myslím... bude speciální song, běží se bak Táboru. Táboru. Se přesně tak, to si musím připravit ještě. No, ale to vaše vystoupení, my jsme se vlastně dlouho neviděli, proč je jasný, protože prostě žádný vystoupení nebyly. Tak to, vy jste do toho jako šlápli a teda je to jako metla na život, to dobrý, je to super. Má to teda obrovskou energii. Výborný. Díky. No, se mnou to teda naposled skoro seklo, když si nás viděl. Ale tak jako my jsme si to vlastně připravili, tohle vystoupení, minulý rok, když jsme měli hrát s Mandraže turné a vlastně nakonec toho byl jenom jeden koncert v tom Karlíně, kde se vlastně loučili, takže tam jsme si to zahráli jednu a od té doby jsme to nehráli, takže z toho důvodu vlastně jsme ani nic nového nějak nepřipravovali, protože to viděli lidi jenom jednou. Takže tuhle sezónu jsme řekli, že takhle odjedeme a příští zase teďka si udělají nějaký písničky, že jo, singly, tak zase se bude dát pracovat s tím koncertem třeba jinak trošku. Mm-hmm. A je to teda tak, že pořád je s tebou Mahdís, ODD a Dominik Zabubnala. Dominik, ano. No a takhle asi už to doufám zůstane. Protože jednou odešel Kuba. On má takový období vždycky, že ho něco jako přestane bavit a z ničeho nic prostě to jakoby nejde s tím nic udělat a nejde ho přemluvit a prostě to nechá. No ale vrátil se, takže ví, kde je to dobrý. Takže sestava je ustálená a to je dobrá zpráva, šlape to. No, jako nás jezdí celkově vlastně 8 a z toho 5 lidí vlastně jezdí už třeba 4 roky, takže dá se říct, že vlastně celý ten tým je
už kompletní po delší vlastně dobu. Já jsem slyšel docela zajímavý názor, to právě bylo v Lounech na té akci, jak jsme se potkali, říkali, tyjo, normálně Seba a jeho kapela a ti, co na to koukají, co se baví a co poslouchají, jsou normálně aktivnější než Depeche Mode. Říkalo se vždycky, že když vystupují Depeše Mode, ne, víš, stěrače u Depeche Mode, je to takové. A vy taky z ničeho nic, aniž byste ty lidi vlastně pobízeli, tak ty pecky jsou tak melodický, tak chytlavý, už tak známý, že to je loha, ale stěrače u každý druhý písničky je výborný, tyjo. No, to právě nám, musím říct, že vlastně mnohdy se stane, že třeba lidi, když si pak s nima povídáme po koncertě, tak třeba říkají, no, my jsme jako moc jakoby nevěděli, víš co, neposloucháme, ale když jsme byli, jakože během toho koncertu přišli na to, že znají vlastně každou písničku, ale že třeba nevěděli, že to jakoby je od nás, takže tak to mi vždycky tak jako udělá radost, víš, když to řeknou nějaký, já nevím, chlapy nebo prostě ženský a tak je to jakoby dobrý, no. Tak ono, my jsme hodně chtěli, aby naživo prostě to bylo jako přístupnější pro tu naší věkovku, aby vlastně mohli na naše koncerty chodit ty kluci, jako jste vy, že jo, prostě ženatý, že jo. Velkama gratuluji na chlapy, Peťovi jsem gratuloval osobně a to by aspoň teda takhle, přesto já zatím spíš bez prstenu, ale... Hlavně, že ne bez prstu, to by bylo horší. Ale každopádně, že jestli jednou bude svatba, tak bych byl moc rád, kdybyste tam zrovna vy dva byli, takže... Jako, že bych vás jako viděl... No, já bych vás rád viděl jako hostě, zároveň bych vás mohl zneužít jako na moderování. Ne, to je samozřejmě sranda, ale jako budu... Jste zvaný už dopředu, no. Super, stačí no ale na, no to najít na to zase pro nás bude čest, že to my ti nějakou najdeme. Chceš nás najmout k tomu hledání, právě to jsme dobrý. No, hoši, vy jste si to udělali hezký, no, prostě no, jste šikovný. Když se podíváš na naše ženy, myslím si, že jsme v tom dobří, takže ti klidně taky najdem. Co ty na to? Ale já... Ondra, jak je ajťák, tak si no mají naprogramoval už i aplikaci. Tinder se to jmenuje. No. A funguje jo, to, jo, tam, no, no. Ale já jsem... To jsem nikdy neměl. Jednou jsem si to založil. Jakoby na den, že kámo říká, založ si to je dobrý. A co je jako na tom dobrý? A mě vadilo, jak dlouho vlastně... Já jsem to měl teda fakt jako den. Ale vadilo mi, jak dlouho trvá, než si třeba s někým můžeš napsat. Nebo jak bych to řekl. Víš, jakože tam, tam nějak odsouváš takhle, tam nějak odsouneš do strany, ne? No nevím, prostě hele, měl jsem to den a nemám to, ale asi netuším, možná to se, jako možná ta aplikace poslouží i jako k hledání teda případný budoucí manželky, no. Čili takhle. Když to říkáš někdo, teda, když to říkáš, no, tě, já nevím. Kdyby ti chtěl někdo zbalit na Tinderu, není to možný, už tam nejseš. Možná, že nějaký falešný nejsem. Profil, ale ty tam nejseš, dobrý. Jinde, já tam naživo. Tak pán, já jenom naživo. Jenom, ano. Ty jsi teda říkal Sebo, že ten říjen, listopad budete mít pravděpodobně volnější, tak využijete to k nějaké nové tvorbě? Bude se něco tvořit? Hele, no tak jako tvořit by se mělo pořád. Náš poslední single vyšel před 4 měsícema a úplně nějak jako neprorotoval rádiama, takže jsme pracovali jakoby na dalším. To byl single z Atmo Music, že jo? Ano, ano. A tak jakoby nějak na tom dělám, jako není to, že bych každý den seděl a dělal na tom. Spíš, když je tak jako chuť. A teďka samozřejmě už z vydavatelství máme jasný pokyny, že je potřeba něco vydat, takže teď jsem natočil nějaký demáče a tak jako vybíráme, hledáme to. Myslím, že jako něco máme. Já jsem akorát sliboval, že už nenapíšu nikdy o žádný holce, nebo teďka aspoň o vás, ale bohužel. A bohužel. Zase to nevyšlo. Zase to nevyšlo, ale teď popravdě jsem chytnul takový jako pracovní morál, takže řekl bych, že z toho něco jako vyleze. Hlavně já jsem si tak jako řekl, že bych chtěl udělat desku. Víš, že mi bude 30 a že bych chtěl vydat jakoby desku
těm 30 nám, což jako samozřejmě nestihnu za měsíc, ale i kdyby jako v tom duchu se to mělo nést a být třeba někdy na Vánoce nebo po novém roce, tak by to bylo jakoby fajn. Ve 40. Víš, jakože v těm 30, ale vydám jí ve 40. No, těšte se, makám na tom. No, ale mě třeba zaujalo, jak jsi říkal, vlastně, že nechceš psát písničky o lásce. Když to tak jako vezmeš, přemýšlím nad tím, tak jako drtivá většina písniček je podle mě jako o lásce nebo o vztahu lidí obecně. Je třeba málo písniček o... Ale jakoby je to pravda, je to pravda a mně to vlastně přijde fajn, ale Dominik a takhle prostě říkají, že už toho bylo moc, až by bylo fajn jako třeba udělat něco takového, jako já hlavně píšu hodně jako smutný většinou písničky, takže první vlastně instrukce je, aby to bylo pozitivní a druhý, aby to nebylo vlast. může to být třeba mě se třeba, teď jsem zrovna poslouchal písničku od Činasky, jak takovou tu každá kapela se jednou propadne do historie. Víš, tak třeba něco o kapele, anebo takový jako, já nevím ani vlastně o čem, proto o tom nepíšu, ale nejspíš to teda prostě zkusím. No. Je těžký najít téma, fakt je to těžký. No, ale o té kapele bych chtěl i o tom jako cestování, o tom koncertování, o takový jako nějaký třeba nostalgii. Si umím představit, že ještě něco jakoby padne. Jako no, mimochodem doufám. Zrovna Dominik tady píše vzkaz, seš skladatel. Takže evidentně no. Respektuje jako skladatele. Jo, já jsem... Že já mu nerad pouštím vždycky ty demáče, protože on to vždycky skritizuje jakoby hnedka hrozně moc. A teď ku podivu jsem mu ho teda nepustil a on se k němu nějak dostal. A přišel a říká, to je dobrý, tyjo, to si mohl normálně pustit, to je dobrý, jsi skladatel. Takže hlavního kritika tak, v kapele už známe, je to Dominik. Jo, ale občas prostě se povede něco napsat, občas ne. Ale tak jako, hlavně, že se něco píše, víš co. Vždycky Super. Si ta písnička najde svoje posluchače, řekl bych, jako... Dneska jsem to třeba pouštěl mámě a tam mi jako v půlce písničky řekla, tak to si jdu zapálit, to mám úplnou depresi z toho. To mi vůbec nepouští. To je tak smutný, že to mi ani nepouští. Ale, no. Každý si v tom najde to svý, si myslím. Ale, možná, že k tomu podzimu, ale já třeba to mám fakt jako spojený, jak jsem mluvil o kapele Činasky, Činasky Láskopad, málo kdo to zná, ale mi to přijde úplně jako podzimní, takový jako správný depresi. Ano. A vlastně i když to je jako depka, tak to ve mně tu depku nevyvolá a rád se to pustím, takže možná tímhle směrem bych se jako vydal. Nemusí to být jako ono, hele, kachá, ale tak co, je podzim přesně. Prostě. Hele, já to hlavně, jelikož většinou, nebo v posledních letech to je tak, že vydáváme dvě, maximálně tři písničky za rok, tak to akorát vychází jedna na léto a jedna na podzim nebo na zimu. ale co jsem chtěl říct, že vlastně... Asi hodně záleží na tom, jak je ten člověk zrovna, v jakém je rozpoložení, víš, jakože, já nevím, někdo, kdo se zrovna rozešel, tak mu to bude připadat strašně skvělý. Nebo skvělý, jakože se v tom najde a někdo, kdo se nerozešel, tak ho to vůbec zajímat nebude, že jo. Jo, takže nevím, no. Ale mě zajímá ještě jiná věc teda od té aktuální tvorby ještě ke koncertům. Fakt jste jich měli teďka relativně hodně, festiáky Zaplať pán Bůh jedou. S kým se tak nejvíc potkáváte? S jakou kapelou nebo s jakým zpívákem? A nebo případně, s kým jsi letos na festiácích nejvíc zapařil nebo nejlíp rozuměl? No, prosím tě, s kým jsme se potkali? S Rybičkama jsme se potkali, protože jsme hráli Hrady festival, tak tam jsme vlastně potkali Rybičky. Potkali jsme Support Lesbians, potkali jsme Kubu Děkana, koho jsme ještě potkali? Poetiku no, jsme potkávali. To jste potkali ale v autobuse v Liberci, ne? Doma v Liberci. No hele, dneska tady zrovna byl u mě, jo. Což je vlastně úplná náhoda, protože my se jako moc jako nevídáme, nebo to. Ale on tady měl jeden balíček a tak si pro něj přijel a při té příležitosti jsme vlastně i pokecali. A nejvíc jsme asi potkali jako Poetiku,
Mm-hmm. A nevím, Miky Ožbírku, jako s nikým nějak úplně moc jsme vlastně nezapařili, protože většinou jedeme jakoby vždycky domů. Mm-hmm. Ale v tom táboře, co budeme hrát, vlastně náš poslední koncert, nejspíš tak jakože v sezóně, já to beru jako, mm-hmm. samozřejmě ještě budeme hrát, ale tak tam hodláme trošku to rozjet. Mm-hmm. Takže tam potkáme, myslím, já už popravdě úplně nevím, ale kluky ze Slza tam, myslím, potkáme. A ať potkáte kohokoliv, no, tak to rozjedete. Ano, já bych tě tak rád potkal, už se někde. Třeba takovou tu i svým způsobem únavu z toho cestování, z toho koncertování, protože byli dvojáky, trojáky, bavili jsme se o tom, dokážeš ještě vybít, vím, že jsi bojoval, cvičil a tak dále, stíháš to ještě? Hele, popravdě dvojáky byly max dva. Jo, my jsme totiž změnili vydavatelství a zároveň i booking. Takže jsme o dost koncertů vlastně přišli. A tím pádem ten čas na to vybouchání je větší. A naopak já musím říct, že mě to jako vyhovuje jet ty dva koncerty max. Jakoby, že dřív jsem fakt jezdil s klukama třeba pět za víkend a to prostě to jako by se nedalo, no. To je prostě fakt strašně náročný, takže obdivuju ty lidi, kteří to dělají. Já už asi vždycky bych byl rád, aby jsme zůstali u toho, že budou max tři za víkend prostě. A je to, to i kvalitní. Přijde, že... No, hlavně... je to, pak seš fakt jako unavený, víš, a nemůžeš už, já nevím, z nějakého koncertu musíš přijet rychle na další. Ty lidi si třeba zrovna mysleli, že se budete fotit něco a ty jakoby odjedeš a už automaticky vzniká jakoby takový to, že jo, takhle, tak to je debil, se ani nevyfotí. Jo, ne, takže to. Už máš věk na to, aby si se nemusel honit, ne? No, hele, jako, je to teďka taková pohodička. Ale musím říct, že jako mám pořád ještě nějaký jako cíle, který bych chtěl jakoby dotáhnout a bylo potřeba se zamyslet nad tím, jakoby, co je potřeba udělat pro to, aby se jakoby splnilo, se potřeba změnit. Takže o těch věcech jsem teďka hodně přemýšlel a chtěl bych vlastně, aby ještě se to jakoby jednou pořádně jakoby rozjelo, aby to bylo jakoby ještě jakoby hezký. Chtěl bych v té kariéře ještě něco jakoby dokázat, takže budu rád, když se to jako ještě někdy fakt jako roztočí hodně. Jenom s tím dokázáním, jak třeba vnímáš to, že vlastně jako není Slavík, ne? Vždycky byla možná taková meta, já vím, že teď se jako jedou prodeje, počty streamování a tak dále, ale přece jenom ten Slavík, i třeba my jako moderátoři jsme to vnímali jako takový jako vyvrcholení té sezóny a vždycky no, jako dostával to mám kary, pro tebe, a to říkali, jasně. To mám pro tebe secret info, co jsem se zrovna dozvěděl teď na Hradech, že vlastně Slavíci budou. Už to koupila ta nová firma a budou dělaný trošku jiným způsobem, aby nedocházelo k tomu, co se tam dělo. A mimochodem, já už Slavíka mám, takže... takže no počkej, ale ty jsi byl objev a spokan, ne? No, jasný. Počkej, Slavíci budou, no tak to je hustý, nekecej. Budou, no, říkal mi to pán, co to bude mít, no, jakoby... nějak organizačně tam na starost. A nevím, popravdě už, co to je za firmu, kdo to koupil. Nechci říct nějakou kravinu, ale no, jakoby říkal mi to dva týdny zpátky. To je jedno. Důležitý je, aby vybrali dobrý moderátory na ten večer. No, jakhle všecko se dá zařídit, kusy záleží, jakoby, co třeba dneska zahrajete za písničku, jestli třeba od nějakého... Jo, takhle, Sebo, jako... teď jsem chtěl říct, máš to pěkný album, my ho protočíme úplně celý. Hele, jo, to... Hele, všechno se dá, kluci, domluvit, prsty mám dlouhý, jakoby, jo, takže takže to uvidíme. To je jeden z nejzajímavějších instakolů, co jsme tady měli. No, tak hoši, vy mě znáte, to není nikdy jen tak se mnou. Já taky, kluci, já vás vždycky rád vidím, když mi přišla ta nabídka, jestli dneska bych mohl mít ten instakol s váma, tak já jsem si říkal, protože já jsem na dnešek měl naplánovaný, že budu uklízet celý dům a jelikož mám dvě kočky, tak jsem to dělal od rána jakoby až do teď. Teď jsem se rychle vysprchoval, vzal jsem si košily jakoby a namazal jsem si něco na vlasy. Jasně. Ale celý den jsem tady fůroval a říkám, jo, to chci, to bude jakoby relax za odměnu.
Takže po uklizení... Ne, no hlavně my jsme to ocenili, jak máš uklizeno tu stěrku, ještě jednou musíme tu stěrku za tebou... Já vám to trošku jakoby ukážu zase, víš co? Ukaž, jak jsi uklidil, ukáž. Ale takhle jsem udělal takový krv. Počkej, já tady zase musím... Jako ne, že bych chtěl machrovat, ale mně se to líbí, protože já moc nic jsem tady nikdy neudělal, víš. Takže takhle vypadá krb. Tady mám budhu. Jo. Tady mám kočky. A zatím je ta stěrka. A tady, prosím tě, bude veliký podélný zrcadlo zlatý, protože já jsem všechno, co tady mám, tak je černozlatý, víš? Jo, jo. Jako samozřejmě to není z pravýho zlata, jo? To je normálně jako z IKEA za 250 korun. Ale, takže to je asi tak v té exkluzi... A kde jsou ti slavíci, prosím tě? Kde jsou to slavíci? Mám nahoře ve studiu. Já ti ukážu, tak počkej. No tak to jdeme, pojďme na slavíky. Jestli máš letím po celém baráku. Hele, já jdu na data radši. Hele, mimochodem tohle je fantastický stream pro všechny ty paře, víš? Jako, jo, říkaj, pojďte si co má doma a kde? že půjdou na jisto. Že půjdou na jisto, hele, to tak je super. Kluci, tady to je už to podlaha. To je, prosím vás, všechno, co podlaha. Jsem za svůj život dokázal, takže... Kdysi dávno jsem byl autor roku. Jo, já to ještě... A potom tady je Slavík, to je 2.15, tady je cena Evropy 2, poznávám. Tady je cena Osy, tady je Evropa 2. Ano. Ano. Evropa ano. 2. No to je... A hoši, už toho víc nemám, popravdě. No to přijde, Sebo, to přijde. Kariéra ještě dlouhá před tebou. Jo, tak hele, no, jako už je na čase, aby něco přišlo, no. To je to super. Hele, já myslím, i tenhle ten Instacall to ukázal, že cesta je cíl. Já jsem si to užil strašně. Tak. Sebo, tak my jdeme opravdu vysílat a opravdu tvoji píseň zahrajem a slibuju, že řekneme, to je kapela Sebastián, aby i ti chlapi, kteří půjdou na koncert, věděli, o koho se jedná. Jo, díky kuci. Super. Jste hodný, máte to u mě. Dlužím vám kavčo a McDonald's. A Slavíka, ty vole. No, Slavíka. Hele, tak jsem vás rád viděl, jo. My tebe taky. A Slavíky dohodnu, jo, je to jasný. A pozdravuj celou kapelu, jo? Dobrý, čauet. Vidíme se tam, my tě zase vyhlásíme. I kdyby tam v té obálce byl někdo jiný, vyhlásíme tebe. Díky, jsme domluvený. Čau. Tak, tohle byl Sebastián, velký sympaťák. My se přesouváme do vedlejšího studia a jdem vysílat. Ahoj, mějte se hezky, od 6 Ondra Petr, večer na Maximum.